by som vás chcel privítať v Idaho na rieke Middle Fork. Tuto máme rum tej najvyššej akosti. Najvyššej. Žiadny tuzemáčik, bratia Češi. Americký rum. A aplikuje sa to asi takto. Otvoríš zátku, jo. Otvoríš zapitko, neboli chaser, jo. Protože sme v Americe. No a takto vysoký laket, krátky švih a tak si drbneš. Pum! Tak, Pálo, ty jde doleva. Tak, už tady už nemáme. Potřebuji otvírání. Držel tady, až písku, tak sedím, jo? Jestli byl tamhle, tak je můj. Dá se na ten drát video? Oh shit. Usni se, že ti to jde. Tak mohl být zase do Survivoru. Yes. Na závěr zbývá jenom říct, že je to kousek čísla. Peníze často nejsou nic, navíc to poslat. Od spirituálov tam je ještě oné, je tam ještě Farao. Ano. To je to oba. Což tam hrál on, což tam hrál.
Ne, normálně tam vyfotoshopovat Zemana. Na Packraft Robfin. Vy jste neměli slaninu dneska? Hele, neměli jsme slaninu dneska. Ze slaniny a pak takovou speciální jakoby flavored salt, takovou červenou tušku, je to tam. Je nějak kategoricky zakázaný se tam brát, když jsem si dal pivečku. Je podepsané to i takový Spojený státy. Ne. Spojené státy nepodepsali zákaz pozemních min. A námořníci asi nenajedou díky vody. Pič! Nemyslel som si, že sa ešte v živote volá, čo stane, čo prečí Grand Canyon, ale toto sa využilo oveľa láciej. Uhni! Já koukám, on ten její kurátor dělá jako točí o té lodi, jak videa, tak jako vysvětluje, jak se té lodě tak točí. Doláče nejvíc za zmrzlinu. Kámo, to je maka dobrý. Hodně dobrý. To bych dal fakt jako každý den. L-I-V-I-N. Tuhle a už zahodit nemůžu, kdybych měl jenom jeden meč. Takže vlastně jsem umřel, tuhle tu nemůžu vydělat. Jo, ale můžeš udělat to, že vlastně jo, můžeš zahodit taky do meč. Jo, že můžeš a potom to je podstatné, a pak tam fakt některý panáři mají různý. Jo, a ideál je, že když tady máš vložený 10 hektar, pak tam jsou tyhle s těma znakama, kdyby se to tak si ještě tohle. Jedu tady nádherný. Ještě jsem najedenej, takže to je prostě boží. Trochu jsem se bál. Měl jsem anticipační stresy, jak to tak bývá. To jsem papadl. Ty místní indiáni tady používali tu pokládu. Chceme víc kopu.
FedExy a má FDS-kový verzi a to přijde taková jako jediná unositelka. Rozhodným letadlem môžem separovať fotky. Škoda toho Macka, že sme nevideli zbližša. Však nevadí. Medvěda? Ja som ho videl, ale bol na druhej strane rieky. Já ho neviděl vůbec. Říčky, ladík pijan. Teď už jenom pijan. To bych teďka viděl, jak vyjedeme. Hele. Takže co to je, Trundo? To je malý pádlo a to je velký pádlo. Takže je to trojitý a poloviční, nebo jak to jako funguje s těma počtama? Já nevím. To je 4/3 a tohle to je 1/3. Tady je šílený vědec, co to vymyslel. Dostáváme se tady k Matoušovi, který tady má takhle vyplou mrdárnu úplně. Čekujte uzly. Ano. Ví, jak se používá. Tady ty fajavky. Kde mám stativ? Bez stromu a... Co by se zaměřil jako první? Mně přijde, že Demonův levej kolík. To jsem moc škola, ty vole. Ne, řekl jsem, že to udělám já, tak to udělám já. Jo, Pojďte na kolívku! zítra si můžu pít svůj chleba. Já myslím, že tady bude to vyhoření. Šutr, poslední napíšu křídel, jméno svý a podě, že jsem žil hrozně rád. Písně mé, co i v kapsách budou mi dát, si partou spečku hrát a půjdu spát. Veď mě dál, řekl má, veď mě dál, veď i já, tam, kde končí, chtěl bych dojít, veď mě dál. Krásný zlatokop. Dáším se pro pivo, pak přitáhnu a obrovský madivo zatím při bílé brány pěkně za sebou kolem jdou, někam jdou, do rytmu se dívají, rychle tři bílé brány pěkně za sebou kolem jdou, někam jdou. A pak tu malou všude rozstří jedním mocným úderem. Celý svět byl náhle v klapce a vysoko nad námi na obrovské obchváci vysíme s hvězdami a zatím tři bílé brány pěkně za sebou kolem jdou, někam jdou, do rytmu se dívají, temeři bílé brány pěkně za sebou kolem jdou, někam jdou, nedojdou. Z polníček mě vytry z pramen, na značkách
polštáře, to si mě vzal a políbil na tváře. Stresně kovář, rozmazaně, strejde kovář odchází. Vlkovci čistý tvar, umazané odsazí, staví tři bílé brány, pěkně za sebou jdou, někam jdou, do rytmu se dívají, tyhle tři bílé brány, pěkně za sebou jdou, někam jdou. Señor, señor, radši odpojíme tyhle dráty a odvalíme všechny tyhle pláty. Tohle místo ve mně nosí každý vol. Tak na co kurva čekáme, señor? Pičo.